No můžeš, dobrý. Hele, počkej, teď. Schovej ten mobil. Jo? O tom se s tebou hádat nebudu, to je hezký, nebudu. Co je jeden? Důstojník udělal pořádek. To se mi líbilo. Je druhá rukavice. Ano, může. Božičky, dělej mi to prosím pomalu. Jo, rychlej, jo. Šnel. Kde má tu druhou? Kdyby aspoň urazili mou čest, tak vám řeknu jo, bijte se. A oni se bijou jen tak pro srandu. Neměli to říkat. Ale pánové, takže losněte si a kdo vyhraje? Ne, já myslím, že šla pro to. Ten doutník tam je pro koho. A je to doutník? Ale oni šli pro pití, ne? Tak jo, Ne, ona, hele. Ta druhá. tak utíkej. To je ta, co ráda bouchá. Úplně stejný. Pánové, nezapomeňte. Na sraz a kryjete se pistoli. A pak? A ta ruka měla být natažená, ne? Ne, právě ne. Jirka střílí jinak, víš. Francouzská pistolová souborová škola. Nemáš tam být. Jirka má všechno jinak. Kouří, hele. Nikdo. A hlavně víte, proč to takhle. Že se kreješ pistolí. No, Že ti nejde rána na ksich. a zamíř. Tyhle nesmí být používaný souboj, víte to, tyhle pistole. Zamíř. Ne, mám mířidla. Ale nemířidlo. Soubojový zbraně nesmí mířidlo. Já vím. A víte, jak to je? Sekundanti nabijou pistole, ale já jako správce souboje nebo správce kolbiště dám ty pistole, jak chci já, aby prostě se nestalo, že mu nabije málo nebo tak. A přede mnou se musí nabíjet jako před svědkem. Pánové, zkoušeli jste si to, ty vole, někdo? Ne. Jste dobrý, vole. Jednoduchý, Ale mně se potřebujete líbil dva ten začátek s tou svědky a rukavicí, člověka. kde Štěpán? Jo, koukám si to. Ale Štěpán, tady nejseš tam. Štěpáne, promiň. Který je viděl tak kůže. Ne, bacha, Jana. Ty vole, on to natáčí tak krátko. A budu to dávat na YouTubeko. Pak pošlu vám odkazy. Víš, jak se dělá v těch filmech vždycky, když nejde do toho filmaře, že jo, který překáží. Filmař nikdy nepřekáží, ale I když se přeci likviduje v těch filmech, pak se mu rozšlape kamera. to maximálně tak teďko líbí. Tak jo. Jo, myslíš, že mi to učil, jsi čekaná? Tak co bude? Ale ne zas tak moc. Oni šli všichni kurvy žrát. Asi nic, celou dobu jsme je tady ukázávali a vyšli na pivo, ne, to se bude Štěpán má na uchu telefon, tak už se něco děje. Někoho volá. Jo, ale jste řekli, jak podle jakého protokolu bude soud udělaný? Podle irského, anglického, Mám jim víc. francouzského? Nebo od bariéry? Od bariéry přímý, nebo souběžný? Nebo americký souboj, takzvaný. Ten je moc dobrý, na to stačí napis americký souboj. To si losnete a ten, kdo vyhraje, ten, co prohraje, si veme upálí si palici. Takzvaný americký. A nebo se losuje dvě kuličky, bílá a černá. Kdyby se černou a zumrá. Máš pistoli? Hele, budeš v Americe, buď na to pyšnej, Pavle. Ještě tady mrtvolu ukážu.
sekundanti, že budou nabíjet. Takže Proša s tebou budou sekundanti. Já jsem správce střelnice, ty budeš držet pistolem. A Pavle, nepůjdeme tady, tady jak je takhle magistrá kamen. Já do tebe strčím a nepozdravím tě, která mě začne Proč já jsem nabíjet, ne? No, tak kdo bude nabíjet? Tak Maxi bude nabíjet. Já budu nabíjet. Ty to rozdej maskotem. Jo. Dostřel maskota. Hele, já bych byl jako docela rád, kdybych u prvního souboje mohl dělat tu nejmenší roli, jo. Takže budeš držet prostě No, ty... já klidně budu držet cokoliv. Já budu Ale nabíjet. tady by byla spíš ženská. děláme? Já bych to udělal kvůli ženský, je to klasičnější. Míra půjde s Janičkou, Ty já je můžeš- nepozdravím, řeknu jen to Ne, jako to mohl je. bych si na ní zapískat. Mohl bych si... No je. Ano, kompromitovat dát. Dobrý. Nebo bys jí mohl plácnout. Jo. No počkej, aby se Jana neotočila, nepásala a bují zpátky. No počkej, aby mohla by se na sobě Janička, že jo? Dobře, jak to uděláme? Zády k sobě, 10 kroků každý, pak se otočit a Zády prát. kroků, 10 kroků a bude střídat jeden a pak druhý. Dobře. Bokem a z těch 10 kroků není to málo. 10 kroků, když udělá každý, ty vole. Ne, není. Víš, co to je, když udělá 20 kroků? No, takhle to stačí opravdu na... Nebudem dávat moc. Nedávejte Štěpán 13, on je maličkej. A hele, Štěpán 13. tak budeš mířit buď níž nebo vedle, prosím. Jo, trošku vedle ze strany. A prosím tě, Štěpáne, stojíš takhle. Ale tahle to je Ruku za dost. záda a pistolí se takhle Ale kryje. to... Tak A se pak dá, teprve jí nedá se plná. Napínáš. Dá se jenom takhle a veme se z toho půlka, jo. No. Ne, Já je to nabiju. jedno, střílí ten, kdo je uražená strana. To znamená, že stejnak on, takže to je... No počkejte, já ještě jsme dořešili ten závěr. Kdo bude ten, co vyhraje? Jednoduchý. Měl by vyhrát Míra. Ty se netrefíš. On se netrefí. A ty to zdáš, že to jde. To znamená, že budu dělat další výstřel. A necháš ho vyhrát. Ne, to necháš ho vyhrát. Že prostě ty se zdáš to rány. musíš ale Vystřelíš do odkomentovat, země. Já to odkomentuju. Jo, stopni si tam, kde bude Ne, škoda, já nejvíc jsem lidí. myslela, že Štěpána zabiju, já se po něm takhle jako ještě projdu. A pak mě budeš celou dobu čistit uniformu a masírovat záda. Jo, Mě to odnesla jenom uniforma a záda bez bylo ještě dobré. No, když bude prdel. Vystřelí tam padne sekunda. To je dobrý návod. Tak se domluvte vy dva, kdo z vás padne. Kde budeme dělat souboj? Tak padneme oba dva, no. ne, nahoře říkali, ne? Víš jo, Nahoře se oni sinzultujeme. vystřelí a my dva se svezeme. Ale takhle, ještě budeme stát u sebe a takhle o sebe. A oni pak udělají. Ale já vám budu stejně říkat, co máte dělat, takže se nemusíte bát. Jo. Vy se jako ve svým podstatě budete dělat stejně jenom to, co vám budu říkat já. Ale tak to si tam musíme donést nahoru věc. Takže já vám stejně budu říkat. No. Ne, nabijeme do půlky, to je jenom takový nic. Neboj se. Tak přímo před tím pódiem, kdybychom to řekli Ne, špatně. lepší by to bylo fakt někde V trošku. rámci nějaký pauzy. Ať se tady 10 kroků dá totiž moc udělat. V rámci minut pauzy. Já bych to taky dělal tady. Hele, ty lidi si ty inzultace všimnou, musí se hlavně zařvat, že teda No, bude ne, souboj. a nebo se inzultujte nahoře a sejděte jenom tady a takhle, protože se zhora bude vidět tady na Dobře, cestu. já zařvu, že bude souboj, jo? Že s těma stánkama on ti tam někdo vleze, tady prostě to můžeš udělat. Rozumíš, třeba tam, jak stojí ty lidi, v tom svahu. To můžeš krásně udělat, ale lidi tady chodí. Peťo, každý má jenom jeden, jo? Bys tam nedal. No a Hlavně tam nedejte kůly. No počkej, budeš to nabíjet ty nebo já? Oba dva nabíjíte. Oba dva. Jana bude držet, nebo kdo bude držet? Jeden bude. Berta drží. Máme dvě Berta prachovnice. Já vám říkám, My dva A dvě nabíjíme prachovnice. jednou prachovnici. Já se s Jedna Mirou prachovnice, ale jenom to uděláme takhle, jo? Prosím tě, dáš plnou a odečteš Ty polovinu. vole, tak ty ono pak zabije. A já si to vezmu na svědomí, vole, že Odečteš to... polovinu. No kdo po sebe střídí? My spolu nebo oni po sobě? No mi padne, vole. No my padneme. Jo, jenom polovinu tam Potočíš, víš to. A proč? Já taky. A budeš mít dost baterky potom na souboj. Tak já myslel, že to... veliteli, Hele, vy si to tady dohodněte a... Budeme to dělat tady dole před lidma, ale inzultace proběhne tady mezi těma stánkama, kde jsou. Chceš to nabít? Ale když se budu účastnit, tak musíte někdo natáčet. Až to nestihnu fotit. Budeme muset šoupat někomu jinému. A nebo jí A plásnu nebo bude pozad. hrát Lenka. A ty se na mě rozeřveš, jako, a
Co se to dovoluje, to je to, si to nechám říct pro vás. Hele Míro, nejdřív si očistí kepy, máš jí bílou od stěny. No, to je tam to. Máme zápalky, ty vole, u Míry, Míro zase zápalky. No, Dobře, takže jdeme na pivo. Takže jdeme na to pivo. Takže jdeme na pivo. Ale ty jsou určitě Nejsou zápalky. určitě jsou zápalky. Přiročím fotě ještě. Já mám všechno. Já mám i zápalky. Prosím tě, střílíš první. Tam střílíš chytá. Počkej, to jako my dva budeme jako Já střílet. si správce. Já si tam máte dělat. A přijdeme se mnou teda. Jo.